Servus a vítejte. Vrátili jsme se zrovna od soudu. Eci je nějaký blbec obvinil z toho, že zabil Cesareho Borgiu, jenže pravda je taková, že Borgiu zabil pád a zem, na kterou dopad. Takže Ezio je z toho venku, ale teď je potřeba dořešit, co s tímhletím. A kerem. Teď ještě poslední součástku. Poslední součást, nebo poslední část skládačky dáme do toho dílečku, ne do dílečku. To snad ne. To si děláte prdel ze mě, ty vole. Ty vole, já myslel, že... Díky, ty vole! Tamhle. Já myslel, že tohle je konec. Ne, není. Není! Co to mel... Kam se vám teda do... Ty vyděláte si... You possess the potential for understanding. But you broke our tools, or turned them against one another. We have destroyed what we could, sealed away what we could not. Ty vám musím nějakým způsobem... Ty vole do... Tamhle musím... Počká, tamhle je ještě jasný. Tak, ty vole, tohle bude zase... OK, tak. Teď jsem zrovna... Hou. Dupr... Co to? Dobrý. Something's open. Jo. Most, not all. And it does not take many to unwind the world. Here is a safe place. Eternal. To store objects, words, wisdom. But not life. Almost did we have the means. But time erodes us. To je blbý, ty vole, že? We can distract him. We can see past him. Faint left when he strikes right. But his reach is so very long. His stamina, unending. We cannot evade his grasp. Not forever. Co to... A jako tady ty úplně... To prčic, tak ale kurva... Tady ty slova mi úplně nedávají smysl, ty vole. Jo, ale ona tam říkala, byli jsme stvořeni, ne, abychom byli moudří, nebo jak to tam bylo, takže... Já jsem tady jenom od toho, abych přeskákal nějakou srágu... Co to... Další, jo? Here goes. Děláte si srandu. Hello. That wasn't in the blueprints. Desmond, get down here. On my way. Dík, ty vole. Dobrý, jsem tady. Vy paní. Pod tomu odborníka, vole. Řekl jsem vy paní. I'm not so sure. Kill us, mate. You're gonna have to try a little harder than that. Let's take him. Diva, co to? Now for that password. Sean's right, that is. I'm always right. About that dead end.
That never happened. I was misquoted. Tak jo, no. OK, tak asi... Teď jsem já ve slepý ulici. Ne, nejsem. Do you think it speaks English? Just say it. Okay. 72. Ale no jo, vole. Ale jestli mi nedoženete. You guys have to see this. This is amazing. Oh. Wow. The apple seems to be in the center. Já ho ale viděl první. Time to find out where those temples are. Jaký? Co to? To znamená, že já mám jít dolů, jo? Já mám jít dolů, jo? OK. A jdem dolů, no. Seskoč tady, kámo. A jdeme znova. Šup, foukni to tam. Might cause this room to turn into an alien spaceship and fly away. Think about it. 100 years I might speak and still you would not know us. You with 5 senses, us with 6. The one we kept from you, to be safe. Now you can never know, only try, grasp. You can see, smell, taste, touch, hear. Knowledge has been locked away. Co to? Já úplně do prdele, kurva. Já úplně nechápu, co se tady ta snaží naznačit nebo říct. Je ta posra... Hej! Ty ve, děláte si srandu! Ty vole, já myslel, že je konec, vole, do prdele, že zabiju toho kreténa vyjebanýho, vole, a je do... To si děláte prdel! To snad ne. Já budu se tamhle... To je blbost, vole, tam... Jak se tam dostanu? Jak se tamhle odsuť? A jebat, vole... Ne! Ty vole... Desmonde, ty vole... Vylezeš tam, díky, kámo. No to... Co to kur... To si děláte prdel. To si, vole, děláte prdel. To si, vole, dě... do prdele. Normálně jděte do prdele, vole. Já tady nebude čurák, vole, plítat tam zpátky, demento, já hru dolů, vole. Než bych věděl, co mám kurva dělat, vole. Do píči. Tak. Tady vylezou tyhle. OK. No, super, vole. To je kurva geniální, vole. Aha, já musím takhle. Dobrý. Ne, to je blbost, tamhle nevím. Ty tam se dostanu zase dolů někam. Ty vole, jděte do prdele, normálně jděte do prdele, vole. Tohle to mě nebaví, vole. Skoč tam, ty... Ty vole, se z toho poseru. Tady ty vole hledat nějaký srágory, vole. No, tak, přeskoč tam, kámo. After, when the world became undone, we tried to pass it through the blood. Tried to join you to us. You see the blue shimmer, you hear the words, but you do not know. Tipi! Musíš do toho krafat, ty kra... To se posadu, vole. Skvělý, výborný. Vylezeš tam, ty děp! Ty vole, můžeš tam vylíst, ty kreténe, děkuju, vole. Tak. Já se z toho posadu, vole. Tohle není normální, vole.
Dělej, vole, nemám čas, protože ono to sjede dolů, vole. Tady si ze mě někdo, vole, děláš dobrý den, vole. Tady si ze mě někdo děláš prťouchlata, vole. Ty vole, to si děláte prdel. Tak jako tohle jsem nečekal, ty vole, takovejhle jako poslední dílek skládanky, ty vole, že bude úplně na hovno. Tímhletím způsobem, dělej kámo, dělej, nemáme čas, ty vole, dělej! Ale to fix, vole, skoč tam. Dělej, vole, nevím, co děláš sice, ale... To nevadí. Ty kráso, já se z toho poseru. No tak. Ty vole. Hej, mohl bys, kurva. Hej, mohla by ta kamera být nějakým způsobem, ty vole, přívětivější, vole, než vole v... It is hard to stay contained. Knowing as we do. We wait for you, Desmond. You will come here. Co? You will activate it. You will know only when it is too... Do piči! Did you hear any of that? Any of what? To snad ne, vole, do piči, jsem tam byl, kurva, už, ty vole! Prdele! Kdybyste mi píchli taky trošku, vole! Díky! Co to zase... Dobrý, takže tyhle tady zůstaly, OK. Takže pokud já dám... Pokud já dám teda druhou nebo další za nějakou tu ten nějaký spínač, tak mi tam zůstanou. Super. Super. Co je dobrý? To je dobrý vědět. Tak. A jdem. Šup. Ty vole, tady on se fláká, ty vole. No, a dělej. Šup. Ty vole, mohl bys kurva jet, vole, do prdele, nemám čas na takovýhle píčoviny tady, ty vole. Musím to za chvilku. Prdele! Za chvilku se mi to zavře. Dělej, ty vole, já potřebuji zase... Ty vole, tady je to zase skurvení, ty vole, dopít. No, jasný, vole. A dělej, kámo. Kurva, makej! Desmonde, celý svět na tebe spolíhá, kámo. Celý svět na tebe spolíhá, kámo. Pojď. Ty vole, dopít! Tak já musím na tu druhou. Já se poseru, jestli to... To psí prdele, vole! Hej, to je v prd... Okej, okej, v klidu. Já jsem myslel, že je hotovo, ty vole, že mě nemůže nasrat víc. Kurva, mohl bys, ty vole, vyskočit na ten pomrdanej... Děkuju. Že mě nenasere nic víc, ty vole, než ten Cesare Borgia, vole, píčus, vole, který, vole, potřeboval, ty vole, měl 350 milionů životů, vole, a volal si tam 350 miliard svých poskoků, vole, kretén zbabilá, vole, no ale... To byste taky chtěli od takového kreténa. No, v každém případě tady ty vole vývojáři dokázali něco, co jsem nečekal. Nasrali mě mnohem víc než ty vole předchozích 50. Čeká, takže tady. Dělej, vole. A jdem. Nemám čas na takovýhle strágory, vole. Čalej, makej, ty vole. Desmonde, ty vole. Makej, ty vole, makej! Nemáme čas. Kurva, vylezeš tam, ty vole, nesr mě. OK, tak. Dělej, vole, dělej, kámo, dělej, dělej. Dělej, vole, kurva, otoč se, ty blbečku! Já musím tamhle, ale. Tak, počkej, tak to zkusíme. Ovno, zkusíme takhle. Zkusíme takhle. No, a je to. A co teď, ty vole? K čemu mi... Dobrý. Decid. To je... Nebo snad. We! OK. Pojďte za mnou. Berem jabko. A co dál? So where are the temples? You want me to ask it? Or think it or something. You sure you asked it the right thing? I know this, I know that symbol. That's a Phrygian cap.
Yeah. It stands for freedom, and that's a Masonic eye. Now those two come together in only one place. What's happened? I can't move. Your DNA communes with the apple. You have activated it. Let me go! On the 72nd day before the moment of awakening, you, birthed from our loins and the loins of our enemies, the end and the beginning, who we abhor and honor, the final journey commences. There is one who would accompany you through the gate. She lies not within our sight. The cross darkens the horizon. What are you doing? The path must be opened. You cannot escape your part in this. The scales shall be balanced. Co děláš, kámo? Hej, můžu já něco dělat? Ne, nedělej nic, ty vole! Kurva. Hej. Stop, please. Nedělej to. We must guide you. Já už nic neudělám, nic nezmáčknu. Už nikdy nic nezmáčknu. Cease your struggle. Ne! Já jsem zase něco zmáčkl, nedělej to! Vrať se! Kurva. Ne! Ne! No! Nedělej to. No tak! Nemůžu! Já nemůžu! Nemůžu! Ne! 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 Ah! Nechci! It is done. The way lies all before you. Only she remains to be found. Awaken the sixth. Go alone. OK. Ne, že bych čekal takovejhle konec, ale musím říct, že tímhle tím mě nasrali vývojáři mnohem víc, než tím posraným, vole, skákáním, přeskakováním, tím, že ten píčus měl 300 životů. Shit, he's gone into shock. Put him back in the machine. It's the only way to fix this. But the Animus did this to him. Am I the expert or not? Do it. No. Co se sakra děje? Ne, že bych něco z toho chápal, jo, ale... Vůbec nevím. Vůbec jako mi nějak nedochází souvislosti, nejspíš jsem asi úplně idiot, ale... Takovejhle konec jsem vážně nečekal, tohle mě fakt jako docela překvapilo, šokovalo. No, třeba bude vysvětlení v Revelations. OK. Co se týče příběhu, jak říkám, nějakým způsobem pořád, nebo pokračovalo to vlastně ve dvojce, nebo dvojkou, tohle je pokračování dvojky, tak, kdy teda Ezio mstí, stále mstí svou rodinu a dostal do základu, nebo ne do základu, do rukou pomoc dalších asasínů, což byl hodně dobrý prvek. Upřímně mě to hodně překvapilo, hodně se mi to líbilo, ale
ale takovejhle konec jsem nechtěl. Takovejhle konec jsem nechtěl. Ale nemůžeme prostě, občas to prostě změnit nejde. V každém případě, co se týče příběhu samotného, tak vlastně začalo to vraždou Strejdy Mária. Strýček Mario byl zavražděn, takže myslím si, že byl pomstěn tím, že Borgia spadl z toho hradu. Co se týče teda úkolů nebo obecně těch misí, tak byly tam určitý, pokud jste sledovali celou sérii, jakože doufám, že jo, ne doufám, jakože samozřejmě, že jo, věřím tomu, že jo, tak byly tam pasáže, kdy jsem fakt byl, fakt jsem toho měl dost, fakt jsem byl nasranej, vyloženě nasranej, a teďko ke konci už to byl pěkný nervák. Co se týče těch misí s časovým limitem, ale i tak nějakým způsobem jsem to zvládl, myslím, celkem obstojně, i když v tuhle chvíli asi nemáme úplně všechno, jako nepojedu prostě na 100%, chtěl jsem dojet hlavně ten příběh, chtěl jsem dojet příběh, abych viděl, jak to skončí, jestli teda dostanu, nedostanu, co se stane se Španělem. Mimochodem, Španěla jsem nechal běžet a pak ho ten píču zabil, no, takže to bylo úplně jedno, vole, jestli by ho zabil nebo nezabil. A ještě když jsem ho nezabil na konci dvojky, tak ten na začátku, vole, tohohletoho DLCčka mě zjebe za to, že jsem ho nezabil, ty vole. No, ale to nevadí. To nevadí. Takže co se týče vlastně i toho příběhu, nebo vedlejší, dalo by se říct vedlejší linky, vlastně tím vztahu Ezia a jeho sestry, ale teď nevím, Klaudie, myslím si, že Klaudie, asi jo. Tam to bylo takový, jako, ne, nechci říct, no, jako příjemný zpestření, takový zvláštní, zajímavý, vlastně nejdřív rozpor a pak vlastně ségra zabije, ty vole, nějakou kudlou a hned ty ve jsou nejlepší kámoši zas, jako, bylo to takový zpestření, jak říkám. Takže dobrý, co se týče Maria Auditore, tak ta vlastně se otrkala z dvojky a byla už možná platnější členkou nebo pomocnicí, takže za to dobrý, za tohle to určitě dobrý. Pak samozřejmě měli jsme tam nějaký pomocníky, nějaký nesrovnalosti, nebo nějaký pomocníky, pak nesrovnalosti v příběhu s tím, co mám dělat, protože občas jsem byl tak jako v koncích, ale jak říkám, nějakým způsobem jsem to zvládl jenom díky vám, protože jste mi drželi palce a táhli jste mě dál, takže díky. A poslední, co jsem ještě chtěl říct ohledně toho konce, to je vlastně vlastně nevím, co tohle mělo znamenat. Jednak prostě v určitých momentech jsem ne úplně dobře, nebo nepřečetl, nebo nevnímal to, co říkala, i když bych to vnímal, tak jako co si budem, že jo, anglicky poslech a ještě, nebo anglicky poslouchat nějaký text nebo nějakou řeč, skákat ty vole, řešit časově, že se to prostě zasune zase zpátky do země a budu muset jet znova, tak jako je to celkem náročný, takže občas jsem nestihl přečíst, co tam mleli, ale jak říkám, ten konec jsem úplně nepochopil, proč musím jí najít. Koho? Proč jsem jí zabil, nebo proč mě přinutili jí zabít? Jak říkám, tyhle otázky se možná dozvíme v druhém pokračování, nebo ve druhém rozšíření Assassin's Creed 2 s názvem Revelations, neboli odhalení. Mám to tady připravený, ještě teda nebudu samozřejmě začínat, nebo ne, samozřejmě nebudu začínat, protože je potřeba trošku sklidnit to, co je rozjetý v tuhle chvíli, čím se dostávám k nějakým příběhu nebo k nějakým dalším plánům. Ale ještě než teda začnu nějaký plány, tak ještě teda k té
této hře. Jo, za mě prostě série Assassin's Creed, tím, že tohle byl vlastně první hra ze série Assassin's Creed, kterou jsem nehrál, což bylo tady to DLCčko bylo na první dohrání a bylo to na First Feel, takže já si myslím, že série Assassin's Creed je hodně rozsáhlá. Mám teda teďko v plánu Revelations 3-4 a pak se uvidí, jestli třeba ještě něco z této série nebo z tohoto světa. Uvidíme. V každém případě, jak říkám, určitě chci dojet Revelations, protože chci mít uzavřený tenhle příběh, tu dvojku. A hlavně chci vědět, možná, že bude něco po titulkách, ale chci vědět nějaký rozuzlení, protože tohle nemůže být konec. Tohle prostě nemůže být konec, vole, OK? Tak, ale co se týče téhle hry, tak je to pořád prostě ta hra je super. Já musím říct, že já si užívám, každou hru si užívám, každou sérii, každou epizodu, takže nebo vlastně každou Assassin's Creed epizodu, užívám si to, i když jako může se zdát, že jsem jako nasraný, že bych se na to nejradši vysral, ale ne, užívám si to i přesto, že mi to občas nejde, je to prostě výzva, stejně jako byla výzva Dark Souls, nebo je výzva Dark Souls, protože to jsem ještě nedohrál, stejně jako byla výzva Black Hole, takže výzvy určitě mám rád, ne teda tak, aby mě natolik frustrovali, že to nezvládnu, jo. Byly hry, které jsem nedokončil, takže odsuď pocuď, ale myslím si, že výzvy tam byly. Myslím si, že dohrát to vlastně na 100% a se 100% synchronizací, to je asi jenom pro naprostý fanatiky, dalo by se říct na fanatiky do Assassina, protože tam můžete shledat, já nevím, jestli tady, ale prostě byly tam nějaký pírka, byly tam nějaký vlajky, řešit vlastně ty zapálení těch věží a následně renovovat všechny obchody, stáje a tak dále, ale to už je prostě, jak říkám, jenom pro někoho, kdo si chce zablbnout v tomhle světě. My jsme dokončili tuhle sérii a já tuhle hru můžu doporučit, protože za mě Assassin's Creed vlastně jednička byla první, jako samozřejmě, že jednička byla první, ale co chci říct, vlastně jednička přišla se zajímavým nápadem genetické paměti, což mě osobně zaujalo hodně. A tady vlastně i tím, že jsem vlastně četl knížku první z Assassinů, nebo první knížku z té série, tak ten příběh mě zaujal, drží vás to, vlastně žijete vlastně s Eciem, nebo prožíváte ten příběh s Eciem, takže chcete prostě dostat ty, který vás zradili, který zradili vaši rodinu. Je to tak, že prostě se vžijete do Ecia a myslím si, že to je to, co dělá dobrou hrou. Takže já můžu, jak říkám, můžu jedině doporučit a to asi k této hře všechno. Možná si na něco vzpomenu ještě, až budu tady plánovat až budu mluvit o plánech do budoucnosti s tímhle kanálem a co dál. Takže, teďko v tuhle chvíli teda máme dohranou další sérii, což paráda, jsem rád, že jsem to vydržel tak dlouho, jsem rád, že vy jste vydrželi tak dlouho a že mě pořád sleduje někdo, takže díky moc za to. A teď teda k dalším plánům. Máme teda v tuhle chvíli rozjeto 5 sérií, když nepočítám Assassina, kterýho jsme teďko dohráli. Tak je to Dark Souls, což bude asi na dlouho, protože v tuhle chvíli jsem se zasekl na... No prostě jsem se zasek, nevím co dál.
a ten šutrák, co mi měl ukázat cestu, ukázal mi úplný hovno, takže uvidím, možná se budu muset podívat na nějaký videjko, abych věděl, kudy dál. Druhá věc, druhá série Warcraft. Jo, to bude oříšek, ty vole, to bude průser. Teďkonc Warcraft zkusím, mimo záznam, teď zavíráme vlastně ty čtyři brány, takže tam zkusím něco mimo záznam a chci Warcraft Frozen Throne dohrát, bohužel, je možný, že se mi to nepodaří, takže pokud by se mi to nemělo podařit, tak bohužel vzdal jsem to, bylo to nad mý síly, ale určitě pokud bych to vzdal, tak určitě vytvořím nebo jednu epizodu, kde nějakým způsobem vysvětlím, řeknu co pro, proti a tak dále. Takže Warcraft, ale určitě se budu snažit dohrát. Třetí tam máme Fable, což je, kde jsme teďko skončili u toho kreténa, který prostě se mi dívá na ten dementní knírek a prostě, kde máš knírek, vole, píčo, vole. Takže, nevím, ale Fable určitě bych chtěl taky, protože tam pořád mě táhne to, že chci dostat ty, který vypálili moji rodinu. Vypálili moji vesnici a zabili moji rodinu. I když potkali jsme se se sestrou, no to je jedno, možná kdo to neviděl, to je jedno, prostě nebudu tady vymýšlet, ale prostě Fable určitě chci dohrát, i když nevím, jakým způsobem se dostane ke slovu, když mám rozjetý Skyrim, že jo? Skyrim, všechno, já jsem všechny teďko série zanedbával, protože jsem se snažil nebo chtěl dohrát Assassin's Creed Brotherhood, abych snížil počet sérií. Jo, takže uvidíme, možná, že se zase zkusím jednu hru z těchto čtyř jmenovaných jet víc, takže víc sérií, ale jak říkám, není to prostě ještě rozmyšlený, rozhodnutý, jo, jestli jo nebo ne, ale možná, že jo, takže uvidíme, nebo spíš uvidíte, jak to teda bude vycházet, určitě teda nic zatím neukončuju. Zatím se budu snažit dohrát úplně všechno. Tak, a poslední... Úspěchy. Nůž do srdce. No, to je super, ty vole. To je úspěch teda. To je kurva úspěch, vole, do prdele, vole. Co to je, ty vole? Moment. Ale tak jako zatím můžem pokračovat. Zatím můžu pokračovat vlastně kdy... Kde to bylo? Kol zlodějů. Ty vole... Počkej, tady máme nějakou zase zlomený srdce. Kde to je, vole? Nevím, to je jedno. Takže teď v tuhle chvíli, počkat. Moment. Takhle, co je tamhle to, ty vole, za nějakou tu, vole, posranou rachejtli, vole, nebo co? Tak, dělej, kámo, jak stojíš, takže... Ty, musím někam úplně do... Ty, děláte si srandu. No, to je jedno, jdeme prostě někam do prdele, počkat, co je tady, vypadne mocať. Tak, ještě teda co se týče poslední série, už tady... Počkat, vole. Tak moment, vlítni dovnitř, vole, kámo. Hej, kde... Kurva, děláte si srandu. Jo, počkat. Jo, tady mám něco, aha. Aha, pírka. Chápu. Kolik jsem jich uložil, vole? 2 z 10, jupí! OK, no nic, tak v tom případě můžeme jít do prdele. Jo, tady jsou nějaký ty soutěže. Jsou ty posraný dveře, odkud... Prdele, no nic. Takže, teďko teda pár slov ještě k poslední sérii, kterou máme
Možná si vzpomínáte, možná vám tato série vůbec nic neříká, ale je to Fright Tycoon, ale to je prostě hra, kde v podstatě není žádný příběh, takže až budu mít chuť na tycoonovku, tak si dáme Fright Tycoon a možná, že můžete napsat, jestli jako mám pokračovat nebo ne a soustředit se víc nebo spíš na ty čtyři série příběhový, nebo co byste teďko rádi, abych teda natáčel, ale já si myslím, že na Tycoon nějakou chuť mít budu, takže určitě zatím Fright Tycoon ukončovat nebudu. Takže já si myslím, že pro tuhle chvíli to je z mý strany všechno. Ze strany Assassin's Creed Brotherhood taky. Bohužel, nevím jak teďko v tuhle chvíli, co dál. První sekvence, 75, blablabla. Další vzpomínky. Aha, výzvy cechů. Kurtizána 0, vraždy 20, Kristýna. Templářští agenti, věže Borgiu, jedno vole. No, takže tady můžu prostě blbnout s věžema, ale jak říkám, já nejsem takový fanatik, abych tady lítal a scháněl prostě, nebo prostě řešil, vypaloval věže, takže já si myslím, že tohle je konec. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody, nebo spíš u jiný hry, nebo nakonec u Revelation, ale Revelation, nebo možná, i když teďkon zase, ty vás se zase rozmluvím, když jsem se rozloučil. No, teďkon nejspíš bych nezačínal žádnou novou hru, ale nic neslibuju, protože pak třeba najednou si řeknu, jo, tohle je dobrá hra, to bych mohl ty vole zkusit a natočit první díl. A pak to bude zase 8 sérií naraz, takže nic neslibuju, ale jak říkám, chtěl bych, rád bych, abych nějakým způsobem snížil těch počet sérií, takže nejspíš teďko si dám od začínání nových sérií pauzu a budu se soustředit na to, co máme rozjetý. Doufám, že takhle vám to bude vyhovovat. Takže ještě jednou, díky moc za všechno, mějte se a u příští hry... Te kokot, vole! Já jsem chtěl nějaký epický ty vole skok a on skočí ty vole jak bakor, vole. Ty vole Ezio, teď si posral úplně celou ty vole sérii a budu muset jít znova, vole, abych dal nějaký epický skok nakonec. Fakt díky Ezio, fakt díky ty vole. No nic, ale jak říkám, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody, nebo spíš u jiný hry, zase servus.